Ahoj děti, nacházíme se na straně 35 a pokračujeme třetím cvičením. Toto cvičení vyřešíte za chvilku samostatně, jenom bych chtěl upozornit. Prosím vás, prohlédněte si celé cvičení a zkontrolujte, jestli budete porovnávat stejné jednotky. Byly by hodně divné, kdybyste třeba porovnávali stupně a minuty, teplotu a čas, a nebo kdybyste porovnávali kilogramy a gramy, což jsou úplně jiné jednotky. Měly by být vždycky stejné v tom porovnávání. Takže tohle Dělejte na začátku, no a potom si přerušte video a celé vyřešte samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak, děkuji. Takže nejdříve jste si prohlédli to cvičení, ale ještě předtím jste si přečetli zadání: porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. Kdyby tam byla náhodou nějaká kulišárna, není tam, potom jste si zkontrolovali, tady se porovnávají stupně Celzia, gramy z gramy, kilogram, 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 gram, gram, litr, litr, hektolitr, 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 litr, litr, sekundy, hodiny, minuty. Výborně, takže jste se dali do porovnávání a teďka si to porovnáme s vaším řešením. 59 stupňů Celsia je více než 29 stupňů Celsia. 37 stupňů Celsia je méně než 38 stupňů Celsia. 46 stupňů Celsia je méně než 51 stupňů Celsia. Máte? Výborně. Tak, jdeme na hmotnost. 39 gramů je méně než 41 gramů. 18 kg je méně než 58 kg, 6 g je méně než 46 g. Tak a jdeme na objem. 47 litrů je méně než 48 litrů, 54 hektolitrů je více než 45 hektolitrů a 45 litrů rovná se 45 litrům. Poslední čas, 42 sekund je více než 24 sekund, 50 hodin je více než 49 hodin, 50 minut rovná se 50 minutám. Tak, tohle nebylo tak obtížné, myslím, že byste to měli mít všichni správně, že ano? Tak, to gratuluju.